s balíkem. Jo. Já jsem Pep. No on kočičák. Právně. Tancujeme jako blázni. Naprostí blázni. Protože pošťák přinese balík od babičky. Za 7 minut. 7 minut je dlouho? Nemám ponětí. Jako 7 písniček? Jako 7 filmů? Nebo 7 zim? 7 minut může trvat věčně. Ale já nedokážu tancovat věčně. Takže máme veliký problém. Ahoj, Pek. Ahoj, Ramone, proč si utíkáš? Je to dobré cvičení. A proč vy jste tu tancovali? Čekáme na balík, který sem dorazí za 7 minut, ale... Nevíš, jak je to dlouho? Páni, je vážně dobrý. Půjčí vám stopky, co používám při běhání. No, bezva. Než se z téhle nuly stane jednička, trvá to 1 vteřinu. Ta je tak rychlá. Vteřina řekneš. A už prchá. Když uplyne 60 vteřin, objeví se jednička tady, což je 1 minuta. Minuta od věku ta má v sobě 60 vteřin. Když uplyne 60 vteřin 7krát, je čas, kdy už končí tahle lhůta. Balík přijde už za 7 minut. Díky, že jsi nám půjčil ty stopky. A za to, že si s námi zpíváš. Dělám, co můžu. Když tuhle věc spustíme, hned poznáme, kdy balík dorazí. Takže? Radost mám jako trám, problém je vyřešen, radost mám. Je to 7 minut? Uběhlo jen 7 vteřin. Uběhlo 0 minut, takže žádné minuty. A co teď? 15 vteřin, pořád 0 minut. A teď? 0. Teď? 0. Funguje to vůbec? Vteřiny plynou, ale dokud jich nebude 60, neuplyne ani minuta. Musíme prolelkovat spoustu vteřin. Lelkovat už přece umíme, ne? Jsme lelkovací experti. Takže lelkování číslo 1. A jak se to dělá? Já to dočista zapomněla. Budeme dělat kotouly vpřed. A kotouly vzad. A vrážet do věcí. Cokoliv. Páni, to je ale lelkování. Jakoby už utekla spousta času, že jo? Koukni se honem. 46 vteřin, pořád žádná minuta. To snad není možné. 50, to je tedy 50, mučení. 52, já 53, stárnu 53, hrozně. 53, kde jsou 55, moji vnuci? 56, 57, no tak, 58, 59, 60 vteřin, což je 1 minuta. Uběhla nám minuta, juchu. Minuta může být někdy vážně hodně dlouhá. Takže už brzy přijde balík, co? Ne, zatím ne. Pořád máme ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6 minut do 7. To snad ne. 1 plus 6, 17, 7, víš? To byla jenom 1 minuta, co? Kotoul vpřed, kotoul vzad, narážení do věcí i ta písnička. Jo. Ajaj, dalších 6 takových přece nemůžeme zvládnout. Máme tu vážně. Paní sousedka Koní. Můj nový vařič na vajíčka. Má tam stejnou číselnou věc jako Ramonovy stopky, ale jen s jedním číslem. Za 3 minuty uvaří vajíčko na měko. Za 5 minut bude na tvrdo. Ale za 7 minut už bohužel všechno udělá bumprásk. Ten bumprásk se mi moc nelíbí. Měla byste to raději vypnout. Nemůžu dovnitř. Vyháněla jsem myšku a zabouchla jsem si klíče. Když se nedostanu dovnitř včas, bude bumprásk. No, tak brzy zas nekoní. Ta trojka na vařiči znamená, že se vejce vaří 3 minuty. Takže máte ještě 1, 2, 3, 4 minuty, než to bude 7 minut. 3 plus 4 se rovná 7. Minuty jsou dost dlouhé, jak jsme zjistili. A vy máte hned 4, takže nemáte zas tak na spěch. Dobrá, tak můžeme zajít za... Víf! Potřebuju náhradní klíč od mého domu. Máme vajíčkový problém. Přijďte za 10 minut. Dívám se na sousedství Daniela Tygříka. Na ten díl s nočníkem. Nemáme čas 10 minut, jenom 4. Než bude bumprásk. Tak já už jdu. Asi moc pospíchá. A teď zakopává. A klíč letí vzhůru. Až do domu, kde bydlí Koní. Do kterého se nemůžeme dostat.
Čas na vajíčkovači je už na čtyřce. Pořád nám zbývají 1, 2, 3 minuty, než se ze 4 minut dostaneme na 7. 4 plus 3 se rovná 7. 3 plus 4 je 7. A 4 plus 3 je taky 7? Vidíte to, co já? Tak to přehodila. Přehodila 4 a 3. A pořád to dává dohromady 7. Máš pravdu, Viv. Když sčítáte čísla, můžete je sčítat v jakémkoliv pořadí. A výsledek je stejný. Bez vaco. Úžasné. Rozkošné. 3 plus 4 je stejné jako 4 plus 3. A je 5 plus 2 to též, co 2 plus 5. To už víš. Tak jedna věc plus další je věc plus jedna věc. Můžeš přeházet. Co jde nejsnáze. Několikrát a všechno jsem tam dát. Každopádně jsem tam dát. No, teď se nedívejte, ale... Teď už je tam číslo 5. Ty minuty přímo letí. Už nám zbývají jen 2 minuty do... Poprásku! Když se snažíte zabránit výbuchu, čas běží rychle. Je to tak, co? To jsou mi věci. Musíme spěchat. Proč? Kam? Vylezem tam po žebříku, co mám ve sklepě. Rychle do Vivína sklepa. Vyšla jsem ven bez klíčů. Taky jsem si zabouchla. Já mám žebřík v garáži. Do garáže. Tenhle ten žebřík vypadá, že je kaput. Funguje tohle? Jejda. No, možná. Co třeba? Skákadlo. Žebřík zprofne, ten vypadá šeredně. To trvá strašně minut, my máme 2. A co helikoptéra, vyletí vysoko? Bude tu za 15 minut. To je moc. Moc dlouho. Když posílíme svaly, skočíme až tam. Zabere to celé léto. To já znám. Všechno chce moc času, to neskrývám. Uplyne plno času, než to dospívám. Kočičák skočil až ke mně domů. Teď už je tu 6, takže... Co jako? Co to je? Dřív jsem napsala 1 plus 6 se rovná 7. A teď jsem napsala 6 plus 1 se rovná 7. Zase si přehodila čísla. 1 plus 6, 6 plus 1. Můžeš je sčítat, jak chceš. A vždycky vyjde stejné číslo. Líbí se mi, jak to umíš. Mě také. To všechno jsem tam dát. To umíš? Zbývá jen 1 minuta do bumprásku. Pospíš si, kočičáku. Nemůžu vajíčkovač najít. Je v kuchyni. Rychle. Do kuchyně. V kuchyni je ta místnost s postelí. To je ložnice. Honem. Jej. No tak. Je to místnost se záchodem. To je koupelna. Prosím. Běž. Dělej. Je to ta místnost plná poliček s ozdobnými talířky a hračkami. To je dámská svatyně. Kuchyň je sporák, lednička, varná konvice a ta. A můj vajíčkovač. Je rychle. Prosím. Kočičák už je v kuchyni. Ale nevidí ten vajíčkovač. Je u okna. Ale neslyší nás. 6 se mění na 7. Udělá to bumprásk. Ke všemu se zamotal do šňůry. Jsem z toho vážně strašně nervózní. Vytáhnu vařič ze zásuvky. Žádný bumprásk. Hurá! A teď to oslavíme krásnými teplými vajíčky. Sláva. Díky, Koní, ale čekáme s kočičákem na balík. Ahoj. Díky, že jste zachránili mou kuchyň před bumpráskem. Za jak dlouho dorazí balík? Stopky říkají, že uběhlo 6 minut a 50 vteřin. 6 minut je skoro 7. A 50 vteřin je skoro 60. Balík. 6 minut, 57 vteřin, 58, 59, 60 vteřin, je tu 7 minut. Mám tu pro vás balíček. Výborně. Otevři ho, dělej. Pokud nepotřebujete moje stopky... Moje stopky nám moc pomohly, Ramone. Ale už je nebudeme potřebovat, protože máme svoje vlastní. Naprosto úžasné stopky. Naprosto úžasné stopky. Za 6 vteřin pípnou, za 7 skočí. A za 10 se zatočí. Hují, s nimi se nerozloučím. Předvedou i schopnost vzácnou, po schodech s přehledem skáčou. A pak za chvíli rachej tleskčílí. Zábava je převeliká a čas nám rychle utíká.
úžasných kousků je hodně. Na jednou kousnou mé koště. Jsem jejich fanda. Je s nimi švanda. A nakonec zajodlují. Tohle všechno provozují. Vteřina je krátká, tohle už znám. Tahle chvilka byla dost dobrodružná. Najednou tady už celou minutu mám. Měli jsme tolik starostí s časem, že jsme přeskočili věci, které vždycky říkáme. Kolik času zbývá? Asi 12 vteřin. Jeď! Naučili jsme se minuty a vteřiny. No tak rychle! Čítali jsme do 7. Matika zachránila, to je fuk. Radost mám, jako trám, problém vyřešen. Radost mám, mít tak víc času.